10 soutěžících přihlásilo celkem 16 Tatarů do klání o největší velikonoční pomlásku z čehokoliv. Vítězové byli vyhlášeni v pátek 16. března na Josefském jarmarku. Třetí místo patřilo Robertu Mečiarovi z Valašského Meziříčí s tatarem dlouhým 360 cm. Druhá příčka patřila dětem z mateřské školy na Zahradách. Abych pravdu řekla, nejdřív nás to odradilo, protože byla jako soutěž o nejdelší pomlásku, ale protože sbíráme papír, sešlo se nám hodně novin, tak jsme si říkali, že bychom tu pomlásku udělali takovou netradiční, tak jsme se rozhodli, že ji uděláme z novinového papíru. Já jsem přidržoval papír a pomáhal plést. Já jsem maloval hnízdečka. Vítězství patřilo Jaromíru Hradilovi. Jeho tatar upletený z 8 prutů měřil rovných 428 cm. Já vás vítám, děkuji za to, že jste zúčastnil soutěže a gratuluji k tomu úžasnému umístění, protože pomlázka je opravdu překrásná. Pruty jsem hledal 2 hodiny, potom jak jsem je našel, jsem to měl uřezané za 20 minut, potom jsem to půl hodiny pletl, ale to omotávání na spodu toho tataru, to jsem omotával 3 hodiny, ale ty krátké pruty, to jsem jako našel brzo celkem. Takže celkem tak 7,5 hodiny ten tatar vyšel. Vítěznou pomlásku věnoval její autor do dražby, jak sám přiznává, s takhle velkým tatarem se ani šmik rustovat nedá. Udělám si poloviční, to ten má 4,28, tak udělám si 2,24, že to s tím by se asi nedalo chodit. Jedině, kde měl velký byt, že třípokojový, tam se vytočím, a jak je dvoupokojový, tak šmigrustuju na chodbě. Dražba soutěžních pomlásek vynesla 6 000 korun. Ty byly hrovným dílem rozděleny mezi Domov kamarád a Centrum pro podporu duševního zdraví Iskérka.